Takže dobrý den, dámy a pánové, vás vítám zpět na mém kanále, na kanále GCOP.cz. Na začátek bych chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si to vážím, moc děkuju. Na začátek bych se chtěl ještě omluvit, protože jsem zase nachcípaný, mám... Nemůžu polikat prostě v krku, takže to se omlouvám, jestli mi bude špatně rozumět, ale teď o co jde? Jde o to, že startujeme novou kariéru trenéra a bude to teda za Hradec Králové, jak jste si odhlasovali, a bude to následně provedeno takto. Rozhodl jsem se, protože tam bylo druhý i Slovácko, tak abych udělal radost obou celkům diváků, tak základní část je na 30 kol. Takže jsem se rozhodl, že 15 kol, včetně pohárů, uděláme za Hradec a zbytek vlastně 15 kol, včetně, pokud tam budeme, pohárů, tak za Slovácko. Doufám, že se na mě nezlobíte a bude to takhle asi možná o něco lepší, protože uděláme radost vlastně obou celkům divákům, takže to bude o něco zajímavější. Takže po 15 kolech požádám o přestup do Slovácka, pokud tam bude možnost. A tak. Takže to je na začátek všechno. Vzal jsem sem nějaký hráče, který byli za free, jakoby volný přestupy, takže máme jednoho brankaře, máme Agalarova, ten toho jsem používal už v Baníku Ostrava ve 22. Super hráč, a pak máme jednoho Aljeber, nebo něco takového. Pardon, na hrotu. To jsou tři posily zatím, všichni byli. Pardon. Všichni byli zadarmo, takže OK. No, nebudu zdržovat. Kdyby vás cokoliv zajímalo, můžete mi napsat do komentářů. Nechám vám tam odkaz na stažení Fortuna Ligy pro FIFA 23. Všechno bude v popisku videa. Dám vám tam i odkaz na stažení třeba tady O2. Pardon. Teď jsem to... Omlouvám se. Třeba tady... Jak ukazuju myší, tak je tam O2 TV Sport, tak to vám tam nechám odkaz na stažení. A já nebudu zdržovat, tady třeba O2 TV Sport, tak to vám tam nechám. A nebudu zdržovat, a jdeme na první zápas, tak doufám, že si video společně se mnou užijete, že se nebudete, že vám teda nebude vadit postup, který jsem zvolil, a budete součástí našeho nebo mého týmu i nadále, a bude vás bavit série videí tady za trenéra Hradce Králové a následně teda za Slovácko. And good evening on what is a perfect night for football, the floodlights shining down on the players as we speak. Ještě jednou bych chtěl všem poděkovat za podporu, kterou jste vyjádřili, že jste rádi, že Česká liga vyšla i na FIFA 23. Dalo to docela dozabrat, ale je to tady, takže je mnohem lepší. Za mě je propracovanější, takže jsem rád, že se peč líbí. A společně budeme usilovat do verze 2, aby byla i druhá česká liga. Musí nás být hodně, a když nás bude dost, tak si myslím, že Moder už na to kejvne a ve verzi 2 se objeví i česká druhá liga. Nechci teda nic slibovat,
ale musí nás být opravdu většina, která by to chtěla. Tak, tady naše sestava. A já nebudu zdržovat a jdem se vrhnout na hru. Takže ještě jednou vás tady všichni vítám a jdeme bojovat. Uvidíme, co Hradec dokáže. Budu se snažit ho za tu půl sezónu dostat někam vejš nahoru. Do nějakých vyšších příček. Nebo aspoň do středu tabulky a uvidíme, no. Opět přijímám žádosti na hráče, takže kdybyste chtěli vidět nějakého hráče u nás, tak můžete napsat. Pokusím se ho sehnat. Jinak pak do Slovácka. Tak jo, Jablonec se dostává rychle do vedení. Well, this is a brilliant strike, as you can see. He hits it with so much power, the keeper had no chance. Fantastic finish. Nevadí. To ještě všechno můžeme otočit. Sice to asi s Hradcem nebude tak jednoduchý, ale budu se snažit. Aby to bylo. Yes, hezky. Super, myslím, že to byl zrovna Agalarov. A nejsem si jistý. Ne, tak ne. Kučera. Dobrý. Musím se ještě ty jména naučit. So back under the equalizer. Well, he's got plenty of space on the flank here. Well, quite simply, jinak určitě budou vycházet kariéry stejně jako vždycky. To znamená v sobotu. And showing fine vision. Wonderful chance. To znamená sobota jakoby o víkendu a bude i kariéra brankaře Kebaba. Takže to všechno bude následující víkend. Ta obrana trošku zaostává, bych řekl. Well, credit to him for trying it. Didn't miss by much. High pressing at its best. Well, not the greatest pass, easily intercepted. Tohle ještě bude muset potrénovat. He needed to be spot on with the challenge inside the box. Novotný. Yes. Super. Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick. Tohle bylo jen tak tak, ale odpověď pán Bůh, že to prošlo. There's no stopping that. What a great finish.
Tak jo. And the ball is moving again. Anyone's guess how this is going to finish? 2-1 currently. Tak pojďme, kluci. Ty vole, ta. And the ball's gone. Firing it towards goal. No. And just missing the target. Tak, tak. Well, they're at least making chances. Now they need to be more clinical. Al-Jaber. Real chance. Yes. Super. Já bych řekl, že máme víc štěstí než rozumu teďkon, ale neplač pán Bůh za to. Kubala. Pěkný. Docela fajn start. Nový sezóny, teda ještě se spoustu může změnit, jo, ale... Jak se jinak máte, jak užíváte Velikonoce, můžete mi napsat taky do komentářů. Pojď. No to je prázdno, kurda, by to tam nedoletělo. What can they produce on the flank? Lež patný. And a goal kick is the outcome. Asi žlutá, no, to nevadí. Play having stopped, a chance for the referee to go back and hand out the caution. Yes. Je tam. Well, here's the replay and what a well delivered cross this is. Perfectly placed, but I think the keeper has made a mistake here. While it's a decent finish, it should go in at that near. Parada. Well, you've got to say an incredible first half performance. Uvidíme, co nás bude čekat dál, než budeme hrát se Sláví, se Spartou, tak to bude docela asi masakr. Ale i tak, no, první zápas si myslím, že docela cute. My vyhráváme ještě na hřišti Jablonce. The first half here comes to an end. Tak jo, půlka za náma. Docela dobrá, držení míče 50-50, jo. 9-6. To je docela dobrý. A nebudu zdržovat a jdeme do druhé půlky. And so the second half is underway. They took quite the thrashing in that first 45. Can they turn things around now? They've given him too much space. They've dealt with that ball comfortably. Wonderful challenge and a throw-in coming up. They've given it away. Al-Jaber. And he's broken free. What a genuine opportunity, but it was squandered. Kuchera.
A jo. Prostřídáme. What have you made of his performance, Stuart? Well, as you can see, he just hasn't had enough touches in the key areas, and that's one of the reasons they're losing this game at the moment. There's been a lot of chatter about this on the internet, and now apparently it has come to pass officially. Kirill Vavrenko has completed his move to Brugge. Yeah, at that price, it seems like very good business, doesn't it? Looking forward to seeing his debut, and hopefully he can hit the ground running. And blocked for now. Well, showing excellent judgment to intercept. No, jo, no, chybičky. Stop him. Oh, that's a fine save. Pěkný. Well, the keeper deserves a lot of credit. That was a fine save, wasn't it? Well, maybe a chance for them now to alleviate the pressure. Lost possession. And into the last 30 minutes now. Jo, jo, občas to nevyjde, to co chci, občas to vyjde. Takový šmatlák, ale offside, kámo. Tak aspoň, že tak. To není možný. Jak můžete kopnout takhle blbě, to fakt nepochopím. Nebo spíš jako, že to může kopnout do něho. Ale budíš, ne. Škoda. My střídáme. Jo, ještě se omlouváme, nebo omlouvám, že nejsou na nějakých týmech aktuální drezy a nikde jo, ale bohužel nebyl kitmaker po ruce, který by nám teďko jako tak rychle pomohl. Hezky. Tak ten byl. Kinušky. Pojď mi. No. Super. Takže se pokusíme udělat drezy do verze 2. Až najdeme, nebo seženeme kitmakera, který by byl ochotný právě udělat aktuální drezy. No. Kromě Sparty, Slavie a Plzně, který jsou v EA, že jo, tak ty mají. Ale zbytek jako jenom náhodou, čistě myslím, že zrovna tady Jablonec má a pak zbytek, no ještě, hezky. No. To pick out this pass shows wonderful vision. It's inch perfect and the volley is struck so cleanly, which shows just how good his technique is. That's a top class finish. But as they restart the game, it's fair to say the gulf in quality between the two sides has been huge. Jsem myslel, když mi říkal Moder, že přidal. Že přidal nějaký mod do toho, který upravuje jakoby hratelnost, že to bude daleko těžší. Tak i to zrovna teď nepřijde, no. Možná to je tím, že mám ty dva hráče vepředu, který dávají góly, ale... Ale jinak teda, nevím, no. Kick
Well, sometimes they come off for you, sometimes they don't, Stuart. Well, he didn't get the technique right there, and as a result, he mistimes the contact on the ball. Almost at full time, and I'll tell you what, playing away from the home fans has been a pleasant experience for them, Stuart. Well, what can you say about this performance? They've been absolutely brilliant. Can they put it away? Able to clear the danger, at least for now. Giving it a try. Well, it might still work out for them. And the keeper's eyes were on the prize. In this case, the ball. Poskakování míče. Před bránou. He continues his run. Cože? Dobře, no. Tak náš brankář, který má rating 80, stojí úplně za prd. No ano, byl zdarma, tak co bych sem chtěl. Nechápu. Jo. A chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it. All the way through to the keeper then. Three minutes of added time here. Making progress. But the danger averted for now. Tak jo. 3 minutky nastalo, myslím, že už bude konec. Už je konec. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se úvodní první video líbilo. Každopádně můžete napsat tipy na hráče. A my se podíváme, s kým budeme hrát příště. Brnem. To by bylo taky docela v pohodě. A pak Teplice. No. Tak si myslím, že to je všechno v pořádku. Tady daleko máme Spartu, tak to je pohár s Teplicema. Tak jo, dáme panové, uvidíme, jak to půjde dál. A já se s váma teda loučím, mějte se hezky, mějte hezký zbytek velikonočního pondělí a u dalšího zápasu se s váma těším, nebo se těším na další zápas, který budete. Tak jo, mějte se hezky a zatím čau.